Dobrý večer. Máme tady opět pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Já vás u něj vítám, vás všechny, kteří jste se rozhodli, že pondělní večer budete věnovat spolu se mnou svobodnému rádiu. Samozřejmě můžete psát SMSky, můžete volat. Nejdřív bych vám chtěl říct jenom dvě takové, dneska to nebude dlouhé, kratší informace. Za prvé, Dostali se ke mně všelijaké různé konspirační teorie o tom, co se stane před inaugurací Josefa Bidena, a že tam bude povstání. Já nevím, co ještě, prosím vás, jsou to všechno nesmysly. Žádné povstání se konat nebude, protože ten Deep State má po svým palcem i armádu. Není pravda, že armáda jde za. Donaldem Trumpem nikdy za ním nestála a nešla za ním. Bylo to vidět při krizi v Severní Koreji, kdy jako na odstrašení Kima před jadernou zkouškou tam poslal letadlovou loď s celou eskadrou a námořnictvo, velení námořnictva rozhodla, odklonilo ji na úplně někam jinam a na rozkazy prezidenta republiky a hlavního v podstatě velitele ozbrojených sil Spojených států se vykašlali. Stejně tak si dělali všechno, co chtěli vojáci, kteří jsou rozmístěni a jejich tam několik milionů po celém světě, taky ho neposlouchali. Nejvíce to bylo vidět na vojácích tady v Evropě v rámci NATO. Ty si dělali, co chtěli. Takže Donald Trump se snažil co mohl legislativně spochybnit výsledky voleb, odůvodňoval to podvody, byly ohromné ty podvody, podle mého názoru se to celé jasně prokázalo. Jenomže jestliže vám i vámi dosazení soudci, včetně vrchního soudce, který ho tam dosadil, a byl to republikán, dosadil Donald Trump, tak když i ten se otočil proti němu, tak bylo naprosto jasné, že Deep State ovládl Spojené státy. Já netvrdím, že po inauguraci Joe Bidena se geopolitická situace nezmění. Změní se a hodně. Protože Biden je jako poslušný panáček, a on už je panáček, protože už v podstatě je to starý, nemocný muž, tak bude dělat to, co mu nařídějí, tak ten, bude pokračovat v politice Baracka Obamy. To znamená, bude eskalovat napětí, ona to bude dělat ta Harrisová Kamala a v je dokonce vdaná. No, a takže bude eskalovat napětí, okamžitě přistoupí na všechny nesmysly, co se týče globálního oteplení, podepíše to, co neudělal celkem rozumně Donald Trump pařížský protokol o boji proti, proti, nebezpečnému CO2 a v podstatě se pojede úplně stejným stylem, jako se jelo, jako se jelo za Baracka Obamy, to znamená za těch demokratů, kteří chtěli ovládnout svět a to i násilím. Samozřejmě bude tady znova po čtyřech letech relativního klidu tady bude znova na pořadu dne rozmíchávání válečných konfliktů mimo území Spojených států. Američani nikdy neválčili na svém území na poslední občanské válce 1862 až 1865 nebo 6. A od té doby nikdy neválčili na svém vlastním území vždycky přinesli válku někam jinam, vyprovokovali a přenesli nám. A včetně první a druhé samozřejmě. Takže to se dá taky čekat. Dají se čekat velké nepokoje, protože samozřejmě voliči, kteří byli identifikovaní, nebo respektive bylo takový, tak, taková, taková zvyklost říkat, že to je bílý muž střední třídy a i ti barevní, to znamená černoši, hispánci a další, aziaté, který jsou počítáni do střední třídy, tak ti vědí, že jich většina volila Donalda Trumpa, protože jim šel v podstatě na ruku. On snížil nezaměstnanost, zvýšil HDP Spojených států a snažil se ty výroby, které dělali... Cizině za pár halířů dostat zpátky do státu, aby snížil nezaměstnanost, tak to oni všechno vidí. Tak já nevím, jak to dopadne, ale vím jedno určitě. Všechny tyto weby, které tady hlásají teď úplně před 21. lednem, kdy má být inaugurace, tak to šílenství dosahuje vrcholu, že vytáhne něco na Pelosiovou. Že tam dá tohleto, tohleto, prosím vás, nestane se nic. Donald Trump, a že tam byl dvojník, že on to to ne, neprohlásil, Donald Trump chce i jako poražený prezident, i když ví, že to bylo podvodem, tak chce žít, normálně žít a nepustil by se do něčeho tak strašného, jako je vyprovokování krvavé občanské války. To by mu historie nikdy nezapomněla, takže se stáhne. Stáhne se a teď jde jenom o to, teda z pozice uh, Donalda Trumpa, zdali, uh, zdali ustojí ten impeachment, který na něj dali, a to proto, aby za čtyři roky nemohl znovu kandidovat. Pokud to ustojí a bude zdravý za čtyři roky, tak můžeme čekat, že si svoji kandidaturu Pokusí opět, ale já už jsem přesvědčen, že neuspěje. A teď se podívejme na to, jak je možné, že vůbec uspěl. No, před čtyřmi lety ten Deep State ustanovil, že bude prezidentkou první žena v historii Spojených států, a to Hillary Clintonová. Vždycky za posledních 150 let tam ustanovil dva kandidáty, oba dva vybral Deep State, globalisti, a bylo jedno, který, to, který bude zvolen vždycky. Občas se jim stalo, že se jim ten kandidát vymknul z ruky a začal si dělat odpovědnou politiku. A tak se to ve třech případech řešilo vraždou. Vzpomeňme si na Johna Fitzgeralda Kennedyho, vzpomeňme si na Abrahama Lincolna, a mám dojem, že to byl i John Garfield, který byl zavražděn. A vymknul se jim i Richard nebo Richard Nixon a toho nezavraždili, protože už by to bylo na, do očí No a tak se na něj vymyslel aféra Watergate a on potom už nekandidoval. Takže Donald Trump před čtyřmi lety nebyl pro Deep State vůbec relevantním soupeřem. Oni ho nazývali šaškem. On se taky tak choval. A takže ho vůbec nepočítali s tím, že by ho někdo volil. Problém amerických voleb je v tom, že nezáleží na hlasech lidí, ale na hlasech volitelů. Je jich asi 370 přibližně. A ti se mají podle americké ústavy řídit vůlí lidí, kteří v tom jejich volebním oprsku hlasovali a podle toho by měli dávat hlas tomu, kterému kandidátovi. Nikde v žádné legislativě však není napsáno, že ti volitelé se musí hlasy voličů řídit. To tam nikde není napsáno. Faktem ale je, že pokud by se tím ten volič nebo volitel neřídil při normální situaci, tak by byl odepsaný. Jenomže dnes normální situace ve světě není a není ani ve Spojených státech. Dnes to ovládá všechno Deep State. Dnes to ovládá přes ohromné a v podstatě nekonečné množství peněz, přes uplacené a zaplacené média novinářů, televizí, pod těch provozovatelů internetových sociálních sítí. Všichni jsou zaplaceni, všichni jim jdou na ruku. A dopadlo to tak, jak to dopadá vždycky. Kamarádi, které tam někdo, kdo se dostane nahoru, dostal, když vidí, že ten člověk jde dolů, tak opouštějí jako krysy loď. A ono o tom je jedno hezké přísloví. Chovej se slušně k lidem, když stoupáš nahoru. Nevíš, koho z nich potkáš, až poletíš dolů. U a Trumpa se to projevilo ve vší celé nahotě. Spousta republikánů se od něj odvrátila, částečně kvůli strachu, částečně kvůli atmosféře, částečně kvůli penězům. A navíc tam bylo několik podivných úmrtí, takže američani to moc dobře vědí, jak to chodí. Takže prosím vás, žádné ty ta deska, já nevím, zítko a já nevím, další tíhle manipulátoři, tak nevěřte, že tam bude nějaká, nějaká revoluce, že tam bude, že tam armáda se postaví za Trumpa, že Trump na poslední chvíli vytáhne nějaký trumf, z kapsy a otočí celý průběh od, od voleb. Ne, ne. Donald Trump se postavil proti přívalu, protože Deep State je příval. A proti přívalu byl příliš osamocený. Nemohl to ustát. A tak 21. na naše, naš, pod našeho kalendáře, bude inaugurován Joe Biden. A uvidíme, co nám přinese. Když jsem tady měl politologa Oscara Krejčího, tak ten tvrdil, že se bude samozřejmě dělat politika Baracka Obamy, to je samozřejmě je to demokrat, socialista. Ovšem já mám ten představu na rozdíl od mého kamaráda Oskara Krejčího daleko horší. Já jsem přesvědčen o tom, a už to bylo vidět na těch neustálých transportech těžké vojenské techniky. Přes střední Evropu, ať už přes, Pol přes Polsko nebo přes Slovensko, ty vlaky, stanky, dokonce mi to někteří naši posluchači ze Slovenska posílali vyfocené, tak to se tam cpalo, i když byl u moci Donald Trump. Protože ten Pentagon si dělá, co chce. A o jenom čekali na záminku a na v podstatě odsouhlasení z nejvyšších míst administrativy. Teď se to dá očekávat. Takže já se obávám vlády Kamaly Harrisové, která bude vládnout spoza, spoza Joea Bidena, že dojde k daleko ostřejším a tvrdším provokacím Ruské federace, že dojde k daleko tvrdším sankcím proti Ruské federaci, ale nejenom proti ní, bude to pokračovat i proti Iránu, kde je potenciální další ohnisko válečné a není vyloučeno, že Kamala Harrisová ústy Johna Bidena dá zelenou k útoku na Irán, tak jak to požadoval kdysi neboštík senátor McCain. Naopak očekávám zlepšení vztahu s Čínou, protože Donald Trump v rámci svého America First, všechno pro Ameriku, tak zaťápl Číně trošičku, trošičku, jejich obchodování. A to se Číně jenom nelíbilo. V podstatě tam rok a půl až dva roky trvala obchodní válka. Čínu to stálo hodně peněz, ona si to může dovolit, takže Čína, teda její establishment, přivítal změnu v Bílém domě s nadšením, protože očekává, že zase se do Číny vrátí ty výrobní, výrobní, technologie a zase, že bude vyrábět pro Američany tak, jako vyráběla. Tak to je jenom to, co jsem chtěl říct tady v krátkosti. Nevěřte těm konspiračním teoriím, že se tam něco stane, že Donald Trump vytáhne zázračné ESO z rukávu a všechno bude jinak a že se bude potvrzen ve funkci prezidenta i na další volební období nic takového se nestane. Musíme se na to dívat střízlivě a rozumně. On šel totiž proti ohromné síle peněz, podporované všemi mocenskými, to znamená ozbrojenými složkami. Tak další věc bych chtěl ještě říci. Už se nám několikrát stalo, že na nás začaly parazitovat různý vyčuránkové. Já jsem to chtěl říct slušněji a taky jsem měl v úmyslu to říct ještě zprostěji, ale zvolil jsem za tou sední cestu. Ti totiž chtějí na svobodném rádiu vydělávat peníze. A tak si založí weby, přebírají některé naše věci a lidé jim to poslouchají nebo čtou a oni se tam dají účet a říkají si, že to jsou zajímavé informace, takže jim posílají peníze. Oni tito lidé sami neumí nic vytvořit. Oni si neumí, neumějí získat i informace, protože ty informace se získávají na jiných než media, mainstreamových médiích. A takže si ty informace berou od nás například, a nejenom od nás, ale i od dalších médií a vydávají je za svoje. A dokonce tenhle ten člověk jde tak daleko, nebudu říkat ani jeho, jeho jméno, protože ho neznám ani jeho přezdívku na, na YouTube kanále, ten je tak drzý, že si dokonce vysekává části našich pořadů, třeba zpráv, a pouští tam uh, ty zprávy, jako kdyby to bylo děláno pro ně. Je to ukradené, vysekané a ukradené, takže jsem musel reagovat. Už jsme se s tím setkali, samozřejmě, a vypořádali jsme se s tím, takže se vypořádáme i s tímto člověkem. Tak to by bylo asi všechno, co jsem vám dneska chtěl říct. Já jsem měl ještě ještě něco na srdci, ale teď mi to nevypadlo. Takže já vám teď přečtu. Mě žádali biskupové, kteří tady budou, myslím, že ve čtvrtek, tak mi žádali. Právě ve snaze přes církevní hodnostáře Spojených států podpořit Donalda Trumpa. Ten dopis se jmenuje Biskupové USA, oddělte se od sektářského bergolianismu. Katolická církev se pod velením Bergolia stává nebezpečnou organizací, která spolupracuje s masovými vrahy na genocidě lidstva. V současné době je nadějí pro církev a svět spojen USA. Jak má nastat záchrana? V USA se musí v této krizové situaci po sfalšovaných volbách ujmout vlády armáda, která zavede pořádek. Vys, generál Jehů z Bible, nejdříve potrestá zločince, kteří iniciují či podporují genocidu Amerika i lidstva. Tito zločinci se nacházejí na území USA. Důvodem převzetí vlády vojenskou moci není jen hrubá falsifikace prezidentských voleb, ale hlavně záchrana Ameriky před započatou genocidou. Naplánovali ji a také ji prosazují zločinci proti lidstvu, mající v rukách největší finanční kapitál. Zneužili slabou demokracii a zavedli skrytou diktaturu. Globálně pro celé lidstvo chtějí zrealizovat takzvaný velký reset. Východiskem však je, aby tento velký reset byl realizován na nich s konfiskováním jejich bank a majetku. Musí být postavení před vojenský soud. Jestliže nebudou spravedlivě potrestáni, dovrší genocidu lidstva. Před vojenskou vládou stojí naléhavé úkoly. Za prvé vzít do svých rukou masmédia, které, která zatím ovládají iniciátoři genocidy. Za druhé, zastavit genocidní vakcinaci. Za třetí, zakázat na území Ameriky nebezpečnou bergoliánskou sektu, která okupuje římskokatolickou církev a parazituje na ní. Bergoliánské biskupy je nutno zbavit úřadu. Co je a co sleduje bergolianismus? Bergolianismus okupuje katolickou církev po celém světě. Bergolio se jako heretika odpadlí, kdo pouští nezákonné uzurpace papežského úřadu. Spojil se s iniciátory genocidy lidstva, plánuje velký reset, stejně jako Gates propaguje genocidní vakcínu pro všechny. Legalizuje sodomii, která protiřečí Božím přikázáním a vede i americkou společnost k rozkladu. Intronizací démona Pačamámi Bergolio popřel samou podstatu křesťanství. Biskupové, kteří představují Bergoliu v nebezpečný sektářský směr v katolické církvi, musí být zbaveni úřadu. Na biskupská místa musí nastoupit pravověrní biskupové, kteří hájí Boží zákony, a pravověrné učení vedoucí ke spáse. <coughs> Bergoglio globálně převádí katolickou církev do satanské anticírkve, New Age. V Římě 8.12.20 Bergoglio vstoupil do Rady pro inkluzivní kapitalismus spolu s Rothschildy a Rockefeller. Ve skutečnosti vytvořil nedílnou jednotu z globalisty Sledujícími redukci neboli genocidu lidstva a naplňuje jejich zločinný program. O tom svědčí i prosincové prohlášení Kongregace pro nauku víry podepsané Bergoliem a prosazující vakcíny s buňkami abortovaných dětí. V USA Bergoliu zločinný program realizuje biskupská konference. Prosazuje fatálně nebezpečnou vakcinaci, před kterou skuteční odborníci kategoricky varují. Nová mRNA vakcína za prvé mění lidský genom a činí z lidí geneticky modifikované organismy neschopné předávat život dalším generacím. Za druhé, obsahuje hydrogel s organickými nanočásticemi, což je forma čipizace. Za třetí, Obsahuje tkáň zaživa vytrženou z nenarozeného dítěte. Hlavním iniciátorem současné genocidní vakcinace je Bill Gates. Genocidní program tohoto zločince prosazují Bergoglio a bergoliánští biskupé v USA pod heslem Vakcína pro všechny. Je to zrada křesťanství, zločin proti Bohu a zločin proti lidstvu. Dnes nestačí potrestat iniciátory genocidy. Vojenská vláda musí mocensky prosadit i oddělení církevní hierarchie od bergoliánského Vatikánu. Ani odstoupení Bergolia by nebylo dostatečným řešením. Na jeho místo by nastoupil František číslo 2, a duchovní vládu na jednotlivých územích by de facto dále vykonávali jím dosazení služebníci Antikrista. K záchraně katolicity musí být papežská instituce přesunuta z Vatikánu na jiné místo. Tím by dnes měly být spojené státy. V době náboženské krize papežství sídlilo 70 let ve Francini. To bylo ve 14. století v Avignonu. Kromě toho, v historii církve bylo mnohokrát dvojpapeženství a dokonce i trojpapeženství. Ale žádný z těchto pravých či nepravých papežů nelikvidoval věroučné a morální základy církve tak, jak to dělá Bergoglio. Vytvářet nějakou zdánlivou katolickou pravověrnost nucením katolíků, za každou cenu poslouchat mnohonásobného heretika, odpadlíka a buřiče proti Bohu, kteří pouze který pouze okupuje papežský úřad, je nonsen. Strach před schizmatem je falešný. Realita je taková, že schizma tady už je, protože nejvyšší úřad okupuje odpadlík, který se oddělil od Krista. Kdo je věrní Kristu, nemůže být ve struktuře, v jejím štěle stojí Bergoglio. Rozkol je v tom, že se Bergoglio postavil proti Kristu a jeho evangeliu a hlásá falešné evangeliu, evangelium, za které padá prokletí na něho i na ty, kteří se mu podřizují. Pokud se v liturgii vyhlašuje jednota s takzvaným papežem Františkem, je to zříkání se jednoty s naším pánem a spasitelem Ježíšem Kristem. To by mělo být každému katolíkovi jasné. Biskup i kněz, který je v jednotě s Bergoliem, má ducha antikrista – spolupracuje na masové genocidě lidstva a musí být proto v Americe označen jako persona non grata. Kdo se podřizuje Bergoliovi a prosazuje jeho genocidní program vakcinace pro všechny, musí být postaven před soud spolu s ostatními zločinci, kteří prosazují genocidu lidstva. Bergoglio učinil z katolické církve nebezpečnou a protilidskou sektu. Biskupové a kněží se proto musí od této bergoliovy zločinecké organizace oddělit. Jak zachránit papežství, které bergolie zneužívá k sebezničení církve a tím ho v koření likviduje? Byzantský katolický patriarchát vás, pravověrní biskupové Ameriky, vybízí, abyste se vyčlenili z, z globalizačního systému tzv. biskupské konference. Právě tímto krokem se vymaníte i z područí arcikacíře a falešného papeže Bergolia. I z vás pravověrných biskupů byla menšina, vytvořte místo konference vlastní biskupské společenství s jasným programem duchovní obnovy katolické církve. Přestaňte v liturgii zmiňovat jméno arciheretika Vergolia a oddělte se od současného heretického a apost apostatického Vatikánu. Důvodem je záchrana samotné podstaty Kristovi církve. Ta přinese spásu i každému z vás a vám svěřeným duším. Biskupové byzantského katolického patriarchátu v mimořádné situaci a mimořádným způsobem zvolili za právoplatného papeže bývalého nuncia USA Arcibiku, arcibiskupa C.M. Vigano v jeho nepřítomnosti. On volbu ani neodmítl, ani zatím nepřijal. Bůh čeká na vás, abyste vytvořili podmínky k záchraně papežství. Postavte se proto za pravověrného nástupce Apoštola Petra. Byl zvolen v této kritické situaci, kdy je nutné zastavit proces sebelikvidace katolické církve. Vážení biskupové USA, uděláte-li tyto první kroky, sejmete tím prokletí z katolické církve, které na ní dopadlo za hereze synkretismu, neomodernismu a agiom, agiomer agiorn manta druhého Vatikána. Jo, agiorn, amenta druhého Vatikána. Prokletí ještě stupňují nejtěžší zločiny Bergolia. Bůh žádá záchranu reformu, záchranou reformu od vás. Pokud ji neprovedete, duchovní rakovina bude postupovat. Církev věrná Kristovu učení sice zůstane, ale vaši vinou bude už jen v katakombách. Proto nečekejte. V dějinách Ameriky i katolické církve dnes nastal historický moment. Jednejte rozhodně, zítra už může být pozdě podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu, Metoděj a Timotej, biskupové sekretariát. Kopí posíláme prezidentu USA i představitelům armády. Takže vážení přátelé, tohle mě poprosili byzantští katoličtí biskupové, konkrétně pan biskup Timotej a Metoděj, abych to, tento vzkaz biskupům ve Spojených státech předal a přečetl. A já jsem to slíbil a sliby jsem zvyklý plnit. Tak mám ovšem trošičku k tomu obavy, že to asi nep nepůjde. A řeknu proč. Právě proto, co jsem tady hovořil před chvílí, biskupské situace ve Spojených státech je v podstatě pod vlivem Deep State. A Deep Stateu, nebo Deep State, to není skloné, vyhovuje právě papež Bergoglio, právě proto, že oni usilují o to, aby se zmocnili vlády nad světem. A potřebují k tomu rozkol, chaos. Potřebují k tomu občanské války. Potřebují k tomu aby se lidé mezi sebou nenáviděli. Potřebují lidi zotročit. Proto je tady COVID, uměle rozšířený, uměle vytvořený. A dnes už tady se objevily u nás v České republice už třetí typ koronaviru. A znova to zopakují. První typ koronaviru na jaře, do podzimu, do, do, do zimy zmutoval do naprosto neškodného viru, který byl naprosto neškodný, že chřipkový virus byl silnější. Namísto něj byl rozšířen druhý naprosto odlišný typ koronaviru, provokující COVID-19, který už zapříčinil současnou neblahou situaci ve státě. A už teď, v polovině ledna, nebo po polovině ledna, se přesně podle toho, jak prohlásil v září v Davosu duchovní otec koronaviru a tohoto neštěstí byl Gates, právě od poloviny ledna do března se objeví třetí typ koronaviru. On to označil jako třetí vlna koronaviru. Tento koronavir bude ještě více agresivní bude ještě více nebezpečný a bude ještě více virulentní, to znamená více nakažlivější. Tento virus se objevil nezávisle na sobě v několika různých částech světa, zatím jen po jednotlivcích a nebo skupinkách lidí. Ale během určitě krátké chvíle se postarají tito, tito globalisté, o to, aby se to rozšířilo tak, jak se rozšířil virus, virus prvního typu i druhého typu. Nejhorší na tom je i pro nás a konkrétně pro mne, že podle profesora některého, já si ty jména nepamatuju a napíšu si je, tak není vyloučeno, že po prodělaném těžkém průběhu koronaviru, tedy COVID-19, opakují na druhý typ toho viru tak ta imunita by mohla být dlouholetá a nevyručoval ten profesor ani, ani celoživotní. Jenomže jakmile přijde jiný koronavirus, který bude dělat stejnou nemoc, ale bude mít naprosto jiné složení, tak ta imunita, ten imunitní systém na něj nebude zvyklý, nebude, nebude si s tím umět poradit a je docela možné, že člověk, a už jsou takové příbady hlášeny, Dostane ten koronavirus opakovaně. A pak by to bylo opravdu nebezpečné. Takže nevěřím, že v současné době, kdy Spojené státy jsou před ohromnými, a já je očekávám, ohromnými nepokoji mezi příznivci a odpůrci Bidna a příznivci a odpůrci Trumpa. Takže Neočekávám, že by se katoliští biskupové tak pochlapili, když to neudělali v době čtyř let, kdy byl u moci celkem tolerantní Donald Trump. Tak teď se proti tomu v podstatě ničení katolicismu a křesťanství nepostaví tuplem. Nicméně bych si moc přál, aby tento tato výzva byzantského katolického patriarchátu, aby tato výzva došla k uším těch, komu byla určená. Takže to je asi k tomu, co jsem chtěl říct, k tomu splnění prozby biskupského katolického patriarchátu. A přečet jsem, přečet jsem to. Tak... Vážení přátelé, já se podívám nyní, ta, už je tady, teď, teď mi tady cinkal telefon, zase ne, nevím, kdo to tady píše. E, jo, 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 jo. Tak, dobře, to jsem čekal, takže to bylo soukromého něco, takže já se podívám na druhý telefon a tady už mám hodně otázek. Já si beru sluchátka, zapínám, prosím pěkně. Teď v tomhle okamžiku zapínám studiový telefon, že budete moc i volat. Tak. A SMSky. Jo, ještě jednu věc jsem chtěl, vážení přátelé. Posílali, prosili jste mi e, maily k pátečnímu pořadu Zdeňka Chytry, našeho nového kolegy. Já mám prozbu, protože my u nás nemáme jednotné velení, my máme u nás svobodu, protože jsme svobodné rádio, takže si každý může ve svých pořadech dělat, co je libo, co, co chce. Jediným kritériem je poslechovost a spokojenost. Takže jestliže se vám nelíbila ta písnička o těch, o těch gejích, tak to Zděnek říká, to aspoň jak jsem to zaslechl nebo slyšel, že chce naštvat Kenderové ty posluchače, ale prosím pěkně nepište ty stížnosti, názory a, hodnocení mě. Určitě, když se podíváte na naše stránky, tam je napsaný iž, už i Studio Berlín, kde je uveden nejen telefon do studia, ale kde je uvedena i mailová adresa a pište to rovnou z Děnku Chytrovi, protože já s tím opravdu nic neudělám, můžu říct akorát svůj názor, ale e, zasahovat do, do jeho skladby vysílací nebudu ani nechci. Takže e, asi takhle. Tak a teďka už ty telefoty. Zdravím vás ve studiu a uvažuji o volbě SPD. Zaručíte mi, pane Okamuro, že by vás nedohnali nějací kostlivci padá, podá podobně jako babiš? Děkuji posluchačka z Moravy. Aha, tak to bylo ještě na pořad, ale přišlo mi to 14. tak to jsem přečetl tohle. Každopádně tohle to vám, paní posluchačko z Moravy, můžu k zaručit i z jaha za pana Okamuru, když tady není, protože Tomi Okamura nemá žádné kostlivce, nemá žádné kostlivce ve skříni. Všechno, co jsem měl za problémy, Udání, vyšetřování kvůli úsvitu, tak bylo transparentní, veřejné a policie nakonec všechny ty udání nepravdivé odložila jako živé. Takže to v podstatě se. Já osobně se neobávám, že by na Tomia a na SPD nějaký kostlivci ze skříně vypadli. Určitě ne. Tak... Tohle to je také 14. Tak mi řekněte, jak je to možné, že se mi to objevilo až teď. Já jsem si před vysíláním, já jsem si před vysíláním eh, projížděl telefon, abych si ty předešlé SMSky SMS vynuloval vy, vy, vy a oni se mi najednou tady objevily staré SMSky, které tam nebyly. Tak to mi vysvětlete. Tak tady Dan ze Slovenska píše, zdravím pan Kapal, neházejte Flintu do žita, Trump ještě překvapí. Pamatujte na moje slova, Dan ze Slovensko. Pane dane, já bych si moc přál, abych se mýlil. Ani nevíte, jak moc bych si to přál, ale nejsem přesvědčen, respektive takhle, jsem přesvědčen o tom, že Donald Trump dnes už je, nemá vůbec žádnou sílu. On se nemá na koho opřít. Z jednoho prostého důvodu. Podívejte se, v současné době se rozdělo v Americe velké zatýkání, vyhodnocování videí těch lidí, kteří byli u toho kapitolu. Jejich dohledávání, zatýkání a dokonce jim tam hrozejí opravdu veliké tresty, vymyšlené. Ale především vyhazovi z práce. A v době, kdy tam začíná teďka už zase narůstat, stejně jako u nás, díky covidu a těch, těm opatřením nezaměstnanost, tak ti lidé budou vyhazováni z práce. To znamená, Donald Trump je odstřižen od sociálních sítí. Dokonce on potom přešel na, na ten systém Parler a ten jeho zakladatel a provozovatel se musí skrývat na neznámém místě, protože i s rodinou a dětmi, protože mu jde o život. Pak je tam další, který chtěl rozjet nějaký gap, se to jmenovalo, a ten totéž, jsou na něj takové útoky, že se radši skrývá. A vy si myslíte, že by teď někdo, pane Dane, riskoval svoji kariéru, nedej bože život, na podporu člověka, který je už veřejně potopen. Já osobně se domnívám, moc bych si přál, aby za ním stála armáda a aby opravdu, tak jak psali biskupové, armáda vtrhla do ulic a udělala pořádek. Ale moc tomu nevěřím. Rád bych se mýlil, ale život mě naučil být realista. Já nejsem ani optimista, ani realista. Já se na to kouknu tak, jak to je. Já jsem přesvědčen o tom, že Donald Trump, už mu nic jiného nezbývalo, on bojoval jako lev, ale jakmile byl naprosto ostřižen od svých voličů, nemůže nic koordinovat, tak jeho síla je v podstatě nulová. Tak další. Dobrý večer, pane kapalci se optat, jestli máte v plánu pozvat senátora Doubravu. Díky, jste jednička celé svobodné rádio Michal na. Mám, samozřejmě, nebojte na pana senátora, nezapomínám. Ono to je takhle tím. Já bych si rád zachoval pondělní pořad nad dopisy posluchačů v této formě, tedy od 19 hodin. Když jsem občas to udělal ten pořad od 17, tak jste mě potom nadávali, že jste v práci, že to nestíháte a že byste to chtěli slyšet, abyste mohli k, v podstatě takhle reagovat e, živě. E, protože potom e, jsme přijali Zdenka Chytru a vzal si, on si vybral pátky. Takže mě na hosty zbývají tři dny. Jenom na tři hosty za týden. A těch hostů máme strašlivě moc. A někteří z nás u nás tady už dlouho nebyli, třeba jako pan senátor Doubrava nebo Marek Obertel a já to chci prostřídávat právě podle té situace, která se teďka tady objevuje a nejenom s americkými volbami, ale vůbec tady díky těm protilidovým opatřením kvůli tomu vymyšlenému, teda uměle vyrobenému covidu nebo koronaviru. Takže samozřejmě ta frekvence těch našich hostů bude, bude nižší ale uh, určitě se pana senátora Doubravy dočkáte. Uh, takhle ještě jednu věc musím říct. Uh, pravděpodobně to bude vypadat tak, že páteční pořady z Jenka Chytry budou mít naprosto jiný, uh, řekl bych, personální obsazení. Zatímco já se snažím a snažil brát uh, politiky, intelektuály, lidi, kteří umí něco, kteří vědí, jak na to, a kteří se snaží pomoci tomuhle národu a tomuhle, to, této vlasti, tak Zdeněk zřejmě půjde takovou tou formou hlasu z lidu. Hlas lidu, vox dei, teda vox populi, vox dei, hlas lidu, hlas boží. Takže to bude zřejmě rozdíl mezi mezi těmi, těmi programy. Takže pana senátora Doubravu určitě pozvu. Na příští týden bych se rád domluvil, domluvil s Markem Obertelem, s Petrem Hamplem, protože s, obama, s oběma bychom měli co řešit. No a pokusím se sehnat teda i, i senátora Doubravu. Každopádně na něj nezapomínám, nebojte se. Tak jdeme dál. Zdravím vás, pane kapele. Moc ráda sleduji váš pořad a jsem ráda, že jste. Poslouchala jsem dnes tiskovou konferenci vlády a ta chce prodloužit nouzový stav o jeden další měsíc. Co si o to myslíte? Myslíte si, že komunisté opět vládě svými hlasy pomohou tento návrh prohlasovat? Moc děkuji za odpověď, Hana z Čech. Tak paní Hano, já naprosto souhlasím s SPD v tomto případě a kdybych mohl hlasovat, tak budu hlasovat proti prodloužení toho stavu, protože ten stav, nouzový stav, vůbec nic neřeší, co se týče koronaviru, ale ten nouzový stav strašně moc vyhovuje vládě, protože vláda si může bez výběrových řízení, a bez souhlasu a pro, prohlasování sněmovnou, v podstatě znakládat s penězma, jak chce. Oni kdyby si teďka ta vláda se rozhodla, že si pro sebe každý koupí e, ostrov e, od řeků, kteří jsou zadlužení e, někde v Egejském moři, aby se na ně nedostal koronavirus, tak jim nikdo tento úmysl nemůže zarazit. Protože v nouzovém stavu si vláda rozhoduje o svých penězích, Sama bez sněmovny. A to je to svinstvo, a to je to, proč chtějí ten nouzový stav udržet co nejdýl. A lžou nám, lžou nám bezostyšně, že to je kvůli tomu, abychom, aby, aby se pomohla zastavit ta, ta, oni tomu říkají, pandémie, která není pandémie. Je to. Je to svinstvo s tím nouzovým stavem a na další část otázky. Ano, já jsem přesvědčen o tom, že komunisti proto zvednou ruku. A teď vám řeknu ještě další věc, co se týče toho nouzového stavu a toho omezení, omezení lidí. Pokud by chtěli opravdu udělat, uzamčít, uzamknout republiku, hnusným, vošklivým anglickým slovem lockdown, tak by se muselo opravdu na 14 dní ta republika zavřít. Zavřít jako do vězení. Nesmělo by se nakupovat, nesmělo by se hojit do práce, nejezdila by veřejná doprava, byl by za, zakázán automobil, veškerý automobilní provoz. 14 dní by se lidé museli předzásobit potravinami, a 14 dní by nesměl nikdo ani na ulici se objevit. Potom by ten, ten lockdown měl smysl. Ale pokud i v tom lockdownu se chodí do práce, kde se dělá většinou bez roušek, i jestliže se v tom lockdownu jezdí nad spanejma, tramvajem, a autobusy a metrem, a tu a tam se oz, tam um, ocitnou lidi bez roušek, tak do té doby ten koronavirus bude mezi námi. To je podobně jako s chřipkou. Bude tady tak dlouho, než sám zmutuje. On mutuje velice rychle, za 12 hodin 24x, genera 24 generací prej, a to znamená, že on zeslábne. Ale on přijde ten třetí typ zase. A ten přijde s plnou peckou protože oni nás musí držet doma. Oni z nás musí udělat nevolníky, kteří půjdou dělat domontoven, rychle si nakoupí a z domu a zavřít a v 6 hodin už nebudete smět chodit pomalu ven. To dokonce pan Blatný zkoušel prosadit, stejně jako Merklová to tam prosadila, že se nesmí jezdit dál než 15 km od domova a tam to hlídají, v Německu to hlídají policajti a patřičně se u toho vy, už vyžívají a dávají veliké pokuty. Jo? Ale už mám informace o tom, od očitého světka, že tam jeli nějaký černoši a suverénně projeli a nic se nedělo, žádný pokuty nedostali. To jsou totiž Ibermensch. A Němci rodili jsou Untermensch. Takže takhle to tam je. A toto chtěl Blatný i tady u nás. Naštěstí to v té vládě neprošlo. A bylo to hlavně kvůli tomu, že chtěl zamezit lidem, aby jezdili na hory. A já vám mohu říct, že já se těm lidem vůbec nedivím. Já jsem jel v týdnu, minulý týden, v sobotu, to bylo v sobotu. Teď to v sobotu, to byl týden, zpátky, přes Prahu. A tam za Letňanama, mezi Letňanama a Gbelama je takový park, takový, taková zelená plocha. A tam bylo spousta autáků, a na, tý, na tom sněhu tam jezdili děti, lidi na lyžích, na věžkách, protože tam je to placka. A bylo to krásné, jak tam ty prckové jezdili na těch lyžích, nebo učili se to. A to je štve, oni by chtěli ty lidi uzavřít doma. Paní Hano, já jsem přesvědčený o tom, že veškerý tyhle ty lockdowny ne tomu koronaviru nebrání. Tomu by měl bránit sami lidé svým přirozeně slušným chováním. Vysvětlím. Za prvé při nákupech by, já taky mě lezou na nervy ty roušky a tvrdím, že to je symbol. Nicméně jsem se dočetl, že přece jenom něco zachycují, ale podívejte se, já když jdeme nakoupit, tak se snažím být od těch lidí ty dva metry. Aby ten aerosol, který vydechuju, kdybych byl náhodou na nakažený, aby nezasáhl ty druhý. A podívejte se na ty lidi, oni se na vás spou. Spou se, vidíte, že jste u regálu a oni přijdu a spou se tam vedle vás, pomalu do vás strkají. A to prosím nejsou mladí lidé. To jsou většinou starší lidé. Ale ti mladí taky bez rozdílu věku se to dělá. Tady já vidím to nebezpečí. Tady že ty lidé sami jsou nezodpovědní. Protože kdyby tam byl jeden člověk a nabral si tam, já nevím, pět těch rohlíků, tak to je strašně dlouhá doba na to, aby ten jeden počkal dva metry vodně a přišel tam po něm. On by přišel, já nevím, o život snad, kdyby tam musel čekat, ne? To je ten, ta, ta velká chyba, kterou vidím e, při tom koronaviru. Nikoli v to, že si jdou lidi zažl, zalížovat a že chodějí ven do přírody. A další věc. Máme dva typy lidí. Jedni, kteří to popírají. To je rýmička, chřipečka. Každý, kdo to měl, tak ví, že to tak není. Že to je svinstvo a je to hnusný svinstvo. Já jsem přesvědčen o tom, že na to, že s tím koronavirem, s tím covidem lidi umírají tak, jako by umřeli, kdyby neměli covid, ale chřipku. Jo, to jsem přesvědčen. Není to žádná legrace. Ale pro boha, proč? rozumíte, mi to připadá, ta vakcinace nesmyslná. Za prvé tedy vakcína, kde je ta složka mRNA, tak já ji nechci a je to nebezpečné, protože jsou případy, kdy lidé opravdu v Norsku 23 lidí umřelo. oni nám zase říkají, no na ten počet, co to vovočkovaných, sakra, ale kdyby to bylo vyzkoušený, tak by to nemohli pustit. Takže mně to připadá s tou vakcinací, jako když začne hořet barák a ti majitelé místo, aby začali schánět vodu a hasit, tak se začnou schánět po pojistce proti požáru. Protože jestliže tady ten koronavirus je jakýkoliv typ, tak je odzkoušeno i vámi, našimi posluchači, mají zkušenosti s tím, a těch léků je víc. A namísto toho, aby zaplavili lékárny volně dostupnými léky na korvit, tak když se sem bavili, píšeme, píšete mi to vy sami, že vám řekl obojní doktor, že vám to nenapíše, že to, že to nesmí psát. Není to pravdu, už to smějí psát. Další, co mi psali v lékárnách, Vy tam někdo mi napsal, že se paní se ptalo lékárně na izopinosina nebo něco podobného. Vy jste se zbláznila, to my vůbec nedostáváme. Rozumíte, tady to, toto je na trestní oznámení na vládu, že nezajistilo lék proti COVID-19 ten izoprinosin. Že prý to není odzkoušené na tuhle nemoc, že při nikdo neví, jestli to tuhle nemoc léčí. Ty desítky a stovky lidí uzdravených izopinosinem jim nestačí? Profesor Beran jim nestačí? Ne. Z toho by totiž nebyly prachy. Oni koupili strašně moc těch dávek toho Pfizeru, Bionteku a Moderny, a ještě koupili Johnson Johnson, myslím, a všechny tři tyhle vakcíny mají ten nosič MRNA. A protože AstraZeneca spolupracuje se Sputnikem, tak tam ten mRNA nosič nemá. A tak se Evropskou unii AstraZeneca odmítá a najednou je to prý neúčinné. Jenom proto, že využívá ruské technologie se Sputniku V. To V není zneznamená pětka, ale jako Sputnik vakcína, nebo vektor. Takže Teď je mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážení pane Kapole, a zdravím všechny vlastníce, tady je Michal z Havlíčkova Brodu. Zdravím, Pane Kapole, já bych měl jednu takovou věc, týká se to těch léků, vlastně těch alternativ izoprinocinu. Slyšíme se dobře? Slyšíme, já, slyšíme. Já bych slyšel nějaký, nějaký šramocení, nás jsem to bude dobrý. Co se týká těch nebo toho izoprinosu, já bych měl okolo toho jenom, m, asi tak zhruba na dvě minuty takový kratičký povídání, co se týká toho té tý dostupnosti. Víte, ono jde o to, že ten izoprinosin vlastně v žádný země Evropské unie není k dispozici bez toho, aniž byste receptu, recept, jo, hmm. v jakýkoliv zemi Evropské unie. Dá se nakoupit bez receptu na, třeba na eBay, Akorát, že tam je teda cena asi 15 stovek, jo, a je to převážně Kanady nebo z Izraeli. což je docela zajímavý. Ale e, k těm k e, tomu, co se týká těch e, léků, těch alternativ, toho isoprinosinu, e, které jsou dostupní bez receptu, jak už jsme se několikrát bavili, <tějí> e, jde o ty o ty polské varianty, jo, takže já bych jenom e, nastavil, jak se vlastně všechny ty léky jmenují a kde, kde to můžou lidi sehnat, e, jestli teda můžu. Ještě, povídejte, ale rychle, protože Takže, máme na to už jenom tři minuty. Tak to snad no. <laughs> stihnu. <laughs> Takže uh, devolét neosin 500 mg, neosin Forte 1000 mg, Groprinosyn 500 mg, Groprinosyn Forte, to je 1000 mg, pak je ještě Eloprin 500 mg a uh, Eloprin Forte, ale ten je pouze ve, ve formě syrupu. Ten Eloprin je specifický v tom, že je pšeničný škrob, ale bramborový, a tudíž je vhodný pro lidi, kteří jsou alergický na lepek. Mm -hmm. A svým služením je vhodný i pro celý a diabetiky. Jinak je to naprosto stejný jako i mm -hmm. no, no. Všechny tyhle ty, všechny tyhle ty léky se prodávají v balení. Eh, 20, 30 a 50 tablet, kromě neosinu porce jenom 30 tabletový. A co se týká ještě alternativy v jiných zemích, tak pokud máme třeba posluchače v Bulharsku, v Rusku a tak podobně, tam se dají sehnat léky, třeba v Bulharsku Izorek, nebo v Bělorusku a na Ukrajině Novirin nebo Grafivirin. A pokud máme posluchače v Rusku, tak tam je stejnou variantou izoprinosnou lék Normomet. V Norsku se zase prodává imunovirin. Je to všechno stejný jako izoprinosin. A ještě jedna taková poznámka, co se týká třeba Itálie, tak tam se to prodává jo? všechny ty veléky stojí cirka do pětistovky. Ty, ty polský jsou od 50 korun do asi 80 korun. A jenom bych ještě podotknul, kde to lidi můžou třeba ty polský konkrétně sehnat, tak když si zadají do webového prohlížeče adresu www.ceneo.pl, tak jim vyskočí vlastně soupis lékáren, tam napíšu akorát do co hledají, třeba neosupport porte, a vyskočí několik dalších lékáren, online lékáren, kterým zprostředkují ten nákup i dovol. Ale konkrétně lékárny, které třeba umožňují dovoz až před barát, tak jsou třeba www.allegro.pl, zvě malo, jo, u toho Allegro, nebo www.abc.pl, nebo třeba www.sova.pl, .sova Tohle jsou všechno lékárny, který mám ověřený, že vám to dovezou až před barát. Hmm. A ještě bych měl jenom jednu takovou věc, jestli nás kliší pan Honza z Havlíčkova v rodu, tak bych mu jenom rád vyřídil, až půjde zítra do práce, tak ať se zastaví za laborantskou kvalitářskou paní Adrianou a onemu na mě, na mě předá kontakt. Tak jasně, dobře. Tak, tak pane Michale, jo. díky moc. Doufám, že si to dokoná. budou pamatovat ty lidi, je, c, protože posluchači, no takhle, když se to říká, tak je to e, v podstatě nezapamatovatelný. Ale hlavně já, si to dají, že si to můžou najít. Takže díky za telefonát a doufám, že to z, z, někdo využije. No, určitě někdo, aspoň se, aspoň se lidi podívají. Já si jenom ale. Dovolím, dovolím si podotknout, že mě se už po ten forte a podobný a ty jeho varianty podařilo rozdistribuovat už asi no, kolem 40 lidí, a to mám zprávy, tak 20 z nich to použilo úspěšně do pěti no, Ano, to je přesně ono. Takže jo, díky moc. Nemáte za to nekat, mějte se hezky a všem posluchačům příjemný večer. Naschledanou. Naschledanou. Tak, vážení přátelé, a my si teď dáme, my si teď dáme hodinky písniček, já sedu uh, trochu napít a ve čtvrt na devět budeme pokračovat. Jak můžete telefonovat, tak budeme tak budeme si povídat podle SMS-ek. na devět naslyšenou. Je po přestávce a já se okamžitě vrhám na další SMSky. <těk> tak, vážený pane Vladimire, samozřejmě, že nyní po ocenění Donalda Trumpa <těk> začnou provokovat prezidenta Vladimira Putina a vyhrožovat napadením. Ruský prezident zkázal do Ameriky, že pokud se tak stane, tak jejich země z jejich nebezčerná, černá, píše paní Marie. A tak já jsem tohleto neslyšel od Vladimira Putina, ale slyšel jsem to v souvislosti s čínským prezidentem Xi Jinpingem, konkrétně jeho, jeho ministrem obrany, který prohlásil, když byla ta krize v tom Jihočínském moři, že v případě napadení těch umělých ostrovů, které Čína buduje, Američany, takže nebe nad Spojenými státy s černá čínskými raketami. Tak, takhle jsem to slyšel já, ale každopádně je naprosto jasné a prohlásil to jak Vladimír Putin, tak Sergej Lavrov, ale konec konců i ministr obrany Šojgu, Sergej Šojgu, že pokud je některý stát napaden, tak má právo se bránit všemi dostupnými prostředky. A právě z toho já mám strach, protože dneska je Ruská federace, řekl bych, co se týče zbraněvých systémů, tak je na tom velice, velice dobře. A pokud by byla napadena, tak by na jaderné zbraně určitě došlo. z toho já mám strach. A proto mám strach z pana Bidena a proto mám strach z Kamaly Harrisové. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kápole, což takhle pozvat? Ivana Vyskočila, Standa z Plzně. Budu mu volat. Domluvím. Chtěl bych ho tady mít taky někdy příští týden. Tak jestli má Skype ovšem. Protože teď v době te, toho, které koronavi, koronavirové o šílenství, tak ty pořady máme do devíti, takže by on potom už jel přes zákaz a riskoval by nějaké velké pokuty. Takže zkusím to se s ním domluvit, si má Skype. Tak dobrý večer, slyšíme se, stížte si rádio a můžeme si povídat. Ano, dobrý večer, tady je Eva Ostrava. Já jsem minulý týden četla článek, kde, kde se hovořilo, kde hovořil pan e, be, profesor Beran ano. a ptali se ho e, e, na ten izopřinocin právě. A pan e, profesor Beran se k němu vyjadřil v tom článku celkem docela dost vyhýbavě. E, jenom prohlásil, že ne, vůbec nedoporučuje, aby se e, ten izopřizocin e, používal preventivně. A že jediné možné východisko je očkování. A také tam prohlásil, že očkovaný člověk, když se ho tam ptali, očkovaný člověk, že není e, tu infekci dál šíří. A přitom e, jiní říkají, že to není pravda. Takže je to takové docela zajímavé. No, Mě no. překvapilo takové uh, jeho vyjadření. No. Víte, on pan profesor Berán. Uh, je pod těžkým tlakem. Ano, ano, já vím, já vím. Ano, a ne všichni lidé ten tlak ustojí. Ano, a, to jsem si hned myslela. Takže já věřím spíš tomu jeho prvnímu prohlášení. Ano, ano, že ano. tím vyléčil 40 pacientů a většinou to byli starší lidé, naši posluchači, kteří měli izopinost k dispozici ano. a dostali COVID tak můžu posloužit i jmény, ale nemám o nich souhlas, tak uh -huh. tam jeden náš host, který tady vystupuje pravidelně, dostal, dostal COVID-19 a měl k dispozici izopinosin, začal ho používat při prvních náznacích a už je taky starší a po třech dnech mu veškeré příznaky tedy v podstatě se rozplynuly po tři dnech začal cítit, začal mít chuť a bylo mu dobře. Když používal no. hned z začátku izopinosin. Ano, Takže... ano, já jsem si to právě řekla. No, on byl uh, vlastně zařazen mezi dezinformátory, že, ano, pan profesor ano. Beran. No a tak asi uh, zřejmě mít klid. No. Přesně, tak. Vše, tak, asi Přesně tak. Tak jsem si to tak právě řekla. Já jsem si ho taky koupila v Polsku, takže mm. ho mám taky. Naštěstí jsem nemusel ještě být použit, takže doufám, že ho tak. nepoužijí. <laughs> takže jakmile z vás začnou první příznaky, tak ano. si ho nasaďte, protože mm -hmm. podle toho našeho hosta, ten mi vynadal, že se mu nezavolal, když mě to postihlo, já nevěděl, že ho má ten mm -hmm. izopinosin, tak bez toho izopinosinu to je v mém věkové no, kategorii je vlastně. dost těžký. Je, je, no. Ale je zajímavé, že můj manžel před Vánoci měl úplně přesné příznaky jako COVID. Ztratil mm -hmm. chuť, čích prostě celé tělo ho bolelo, všechno. No tak samozřejmě jsme ho dopravili do nemocnice a, a tam po testech prostě COVID neměl. Mm. Tak, Ale ani všeho, mě, mě, mě takže... od něho nic nechytli, takže mě je to zajímavé. Je, to, je to všechno zajímavé. Oni o tom totiž moc toho nevědí. takže Ale jak, nám, volají lidé, a, a, a tak uh, opravdu ten izopinosin, který se sehnali, tak funguje. A víte, oni zařadili jako dezinformátora paní no, doktorku Soniu Pekovou, ta řekná, a že už ani se nechce vyjadřovat v médiích, uh -huh. že chce mít ano, klid, pan doktor Beran, nebo profesor Beran zřejmě taky. Uh -huh. to, je, to, to je pravda, no. po paní e, doktorce není ani slechu, ani vidu, no. Takže... Ona nechce, já jsem s ní hovořil soukromně ano. ano, to já věřím, nechce. já jí to věřím, to já věřím. <coughs> já se tak jí nedivím. Děkuji moc krát. Jo jo, eh, naschledanou. Naschledanou. tak. Jdeme, na další. Tady jsou zase nějaké. Tady. Eh... Dobrý den. Trump neprohrál, protože mu zfalšovali volby, ale proto, že nedokázal dosadit jeho lidi do žádné důležité zpravodajské agentury. Tím pádem nedokázal zabránit falšování voleb. V současné době je to generál bez armády a bude rád, pokud vykázne bez impeachmentu. U nás v České republice je to stejné, píše pan Jiří. Pane Jiří, máte naprostou pravdu. Já jsem o tom hovořil. Trump se snažil, a byli, viděli jsme to, nebo jsme to sledovali, tak se snažil, ale byl příliš slabý, protože veškerá ta administrativa, která tam zůstala po Obamovi, tak mu házela klacky pod nohy, a nakonec to dopadlo tak, že jeho největší propagátor a přítel a, a spolupracovník Steve Bannon musel odejít a další a další, ale byli tam v tom nasazení trojští koně, například Mike Pence, viceprezident, kterého tam Deep State dosadil, takže prezident neměl tu sílu, on opravdu neměl tu sílu vyházet všechny ty, ty lidi, kteří tam jsou dosazeny od demokratů. A především vůbec neměl vliv na Langley, teda na CIA a na další tajné služby a federální služby jako FBI a tak dále, kteří mu v podstatě šli proti němu. Bylo to vidět při té akci BLM, kdy v demokraticky vedených státech a městech byl šílený bordel, dokonce tam někde v Minneapolis odvolali policii, aby si tam dělali ti, ti BLMáci Pořádek sami, no nakonec tam museli tu policii zavolat, protože se tam začali střídat mezi sebou. A tam, kde vládli republikáni, tak tam byl klid. Stejně tak byl klid na venkově nebo v menších venkovských městech, kde si to ti místní lidé ohlídali. A to byl právě ten problém Trumpa za celé čtyři roky. Nedokázal dát nebo obsadit ty klíčové funkce svými lidmi. Ale zase podařilo se mu svého člověka dosadit do funkce nejvyššího soudce Spojených států, republikána, a ten ho zradil, protože na něm bylo, aby on uznal, že volby nebyly košer, že nebyly férové a mohl vyhlásit verdikt, ne, že byly sfalšované a že neplatí, ale aby se znova opakovali a to takže transparentně. A největší svinstvo se děje s těmi korespondenčními hlasy. Takže například eh, takový vtip Abraham Lincoln v svém hlasovacím lístku napsal panu Bidenovi jsem rád, že budeš prezidentem. Abraham Lincoln. Protože tam se ob... opravdu objevovaly lístky, aspoň se to tak uvádělo, Lidí, kteří už byli třeba 60 let mrtví. Jo. Takže to byla, ano, to máte pravdu, to byla největší chyba. Eh, tak na to nebyla jeho chyba, on se snažil, ale neměl šanci. A znova říkám, kdyby býval Deep State před čtyřmi lety, bral Donalda Trumpa vážně jako vážného, eh, vážného soka. Hillary Clintonové. A kdyby pracoval tak, jak pracoval teď čtyři roky proti němu, tak by se ani před čtyřmi roky Donald Trump prezidentem nestal. Jenomže oni ho podcenili. Já jsem četl takové vyjádření nějakého toho demokratického senátora před tím, před volební kampaní, ještě než začal udělat volební kampaň Donald Trump před čtyřmi lety po ohlášení kandidatury. No, co chce dosáhnout ten šašek? Kdy tě všem lidem prosmích? No a ten šašek jim vypálil rybník. No a tak si to teďka pohlídali. A přiznali dokonce, že Donald Trump dostal rekordní počet hlasů v historii prezidentských voleb Spojených států. Ale hned jedním dechem dodali, ale Joe Biden byl ještě úspěšnější. Takže já bych věřil tomu a věřím tomu, že ty volby byly šíleně zfalšované. A teď ještě, co píšete e, o tom u, u, u nás. Teď my jsme to viděli před čtyřmi lety. E, čtyřmi lety jsme to viděli e, u nás, když tam nabíhali online ty jednotlivé okrsky a najednou to vypadlo snad na hodinu a čtvrt nebo tak nějak. A když než to vypadlo, tak my jsme to sledovali a tak jsem si říkal, no výborně, stan a top se tam nedostane, má 1,8 a 2,3. A když to potom pustili, po té hodině až čtvrt zhruba, těsně před koncem to bylo, tak ejhle, oni měli přes 5%, přičem stan měl 5,001, takže měl minimální počet poslanců 6. Tam bylo evidentně vidět, že to bylo sfalšované. A dokonce jsem slyšel názory lidí, kteří se tím zabývají a měli do toho co mluvit, že tam byly několik procent hlasů převedeno z SPD pod Piráty zase počítačovým programem, aby Piráti porazili SPD. A nakonec teda to bylo tak 50-50, tam to bylo opravdu o pár desítek hlasů. Nicméně se tam hovořilo dokonce až o, tři, o jednom až 3 procentech hlasů. Takže já jsem přesvědčený, že tady už delší dobu, a to od té doby, co dělají volby počítačově, tak se falšují. <kly> ono by to se tomu dalo zabránit jedině tak, že by některá strana měla ve všech mám, přibližně 13 tisících volebních okrscích, svého kandidáta a teda svého zástupce, ne kandidáta zástupce v těch komisích, který by udělal jednu věc. Zapsal by z té komise přesně počet hlasů. A potom by musel být nějaký tým, který by to spočítal po celé republice a porovnal to s těmi oficiálními výsledky. To je jediná možnost, jak zjistit, jestli se fixuje v těch těch místech, kde není občanská ani stanická kontrola, tam, kde se ty hlasy v podstatě prezentují ven. Při volbách v nějakých komunálních se smluvila jedna vesnice a dali tam, spočítali a dali tam 21 hlasů pro SPD. Ale když potom četli výsledky z té volební, volebního okrsku, tak tam SPD mělo jenom tři hlasy. Těch 18 hlasů se kam si ztratilo. Nebyly počítány. A to je přesně to, že tam neměli SPD, tam nemělo svého komisaře. No a tak stačí, aby někdo ten lístek SPD natrhl, nebo aby tam nějak nepozorovaně připsal další kroužek nebo křížek, nebo co se to v těch komunálních volbách dělá. A pak je celé, celý ten hlas ty straně neplatný. Jo? Takže takovéhle podvody jsou taky popsány. A tady to, ty se smluvili, věděli přesně, kolik tam dali hlasů, no a ty hlasy se tam neobjevily. Takže tady je úkol, ale je to nadlidský úkol a v podstatě ani akor, když to bude prosazovat opoziční strana z 19 poslanci, tak v podstatě nemůže, nemůže prosadit, aby byly kontrolovány i ty počítačové Žádným, krajské nebo komise, nebo celostátní komise, který to potom dávají do toho, a jestli to opravdu není cinknuté. Já osobně jsem přesvědčen, že to cinknuté ty volby byly. Takže to, je, je to, je to, je to u nás je to stejné. Máte, pane Jiří, naprostou pravdu, ale v těch Spojených státech to otočili tedy opravdu, opravdu to naprosto otočili. To je to samé, jako kdyby u nás nevyhrálo ano ve volbách oficiálně, ale dostalo místo 35 nebo 30 dostalo třeba jenom 15 a třeba Piráti by dostali těch 30 jo, Tak takový asi příklad byl v těch amerických prezidentských volbách. Já jsem přesvědčený o tom, jenomže ty americké volby Nezáleží, znova to opakuju, nezáleží na hlasování lidí. <kly> Záleží na těch volitelích. A jestliže je společenská objednávka u těch mocných, že ty volitelé budou volit Bidena, tak i kdyby se lidi zbláznili, tak ten volitel zkrátka toho Bidena volit bude, protože ví, že se o něj ten Deep State postará, aby nemusel jít potom s žebráckou mošnou a aby se nemusel bát těch lidí někde v tom svém městě. Je to, je to svět, který už není jako býval a bude čím dál tím horší. Musíme se na to připravit. Tak. Další je Dobrý večer. Kupovala jsem izoprinosin v lekárně v Oromouci. Tam mi sdělili, že jsou dobré. Lékem před zásobení a mají s lékem velmi pozitivní zkušenosti. Takže tady sice chybí posluchačka z Moravy, takže to, to, to rád slyším, protože já jsem se na to ptal tady na Klensku a tady ho nemají a ani ho nikdy neměli. Takže ono opravdu asi záleží na lékárně, jak která lékárna si co objednává. <coughs> to je dobrá zpráva. Nicméně. Eh, zase znova opakuji, ti lidé, naši posluchači, kteří ten izopinosin měli, nasadili si ho při prvních příznacích COVID-19, tak mi všichni psali, tedy ti, kteří se rozhodli mi napsat, že měli velmi rychlé a velmi malé obtíže a velmi rychle se toho zbavili. A kdyby určitě někomu nezabral, ten nejzopinosin našim posluchačům, tak by mi to taky si předpokládám napsali. Takže. On tady je problém jeden. Já jsem si taky říkal, protože jsem četl takovou studii, kde se tvrdilo, že při těžším průběhu covidu se vytváří víc protilátek. Mně to drželo hodně dlouho, na rozdíl od Sony. A asi mám blbou krev, ono totiž záleží opravdu na ty krvi. A takže jsem si říkal, dobrý, to psali, že se to může počítat ta imunita proti tomu, tomu typu koronáče taky až rok a dokonce některý nějaký vědec říká, že není vyloučená doživotní imunita. No jo, jenomže on teďka tady už se tady objevuje a dneska jsem to zase četl. Dneska jsem to četl, že se tady u nás už objevuje další typ. Oni říkají další kmen, ale je to top, totálně jiný typ koronaviru. A na ten se ta imunita nesahuje. Takže já jsem se těšil, že už ho nedostanu. No a teď si budu muset dávat zase velký pozor, abych ho náhodou ten třetí typ nedostal, který se u nás podle byla Gates má rozšířit od konce ledna do března. Takže dneska jsem také četl, že nám ten pes přestal tolik vrčet, že se otevřou už obchody s dětským prádlem nebo oblečením a botama, protože to bylo opravdu hrozné, když lidi chodili kolem a nemohli si to koupit a děti neměli v podstatě vyrostly z těch botiček. Ale jinak nouzový stav chtějí prodloužit o další měsíc. No a já už jsem o tom hovořil, takže já jsem přesvědčený, že my budeme kopírovat Německo a tam Angela Merklová prohlásila, že ten lockdown v Německu i s tím omezením cestování takže bude minimálně do Velikonoc. Já teda nevím, kdy jsou letos Velikonoce, protože to je svátek pohyblivý, ale eh, jsem přesvědčený, že my budeme kopírovat Němce, takže my tady budeme mít ty omezení eh, až do toho března. A pak přijde další vlna. Mně je nejvíc, abych se vám přiznal, tak já jsem dneska četl... Eh, četl eh, nějaké názory těch řemeslníků, kterým zavřeli provozovny. Četl se tam paní kadeřnici, která říká, že to dělá 30 let, měla rozsáhlou klientelu a teďka nedostala žádné, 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 podpoři, podpo, žádný podpůrný peníze, protože to má ve svém domě, takže neplatí nájem. <kly> a že je může dělat, a že teda v podstatě je bez, bez peněz. A lidi tam říkali, <coughs> tak proč se nedomluvíte a nejezdíte k těm lidem domů? Tak já nevím, jestli ty dámské kadeřnice by to mohly dělat, že by si tady nějak ty přístroje do tašky, no ale kdyby chodili kdy k té kadeřnici domů lidi, tak to je zakázané. A věřte tomu, že by se určitě našli nějakí dobroserové, dobroserové sousedi, který by tu paní udali. Protože co se týče udávání, tak Češi jsou od jak živa na to velký kadeti. Ale ono nejenom Češi. Ono i to, to platí mezi Evropany všeobecně, že se rádi udávají. Takže je to hrozné tohleto. No a dokonce lidé. Znám několik lidí, kteří už svou živnost zakončili a nebudou ji provozovat, protože to ne, už se zkrátka nemají peníze a schánějí si práci například v supermarketech a na podobných místech, kde furt ty supermarkety přibírají ty lidi. Takže za chvíli to dopadne tak a já jsem o tom přesvědčen, že to je schválně cílené. Za prvé, koronavirus je cílený, je tady schválně rozšiřovaný těmi globalisty, jak to píšou biskupové Pizanského patriarchátu, ze dvou důvodů. Za prvé, aby decimovali lidstvo a za druhé, aby zničili střední vrstvu. Jestli se pamatujete, už je to pět, pět šest let, když jsem tady povídal na tom, v rádiu o novém světovém řádu, kde jedním z prvních nebo z takových známých příkladů toho, že se nastupuje přebírání moci novým světovým řádem nad světem, je globální schudnutí. Tam uváděli, že střední třída, která byla zatím nezávislá, se musí dostat do naprosto podřízené situace státu. A ta chudá vrstva, to byly ti námezní dělnici. Tedy dělníci pracující za mzdu, námezní dělník znamená, že pracují za mzdu. Tak ti, že budou na tom tak, že budou sotva přežívat. A podívejte se, ten koronavirus tohle to všechno dělá. Ta střední vrstva totiž tím nejvíc lezí, leží v žaludku, protože to jsou lidé, kteří od státu nic nechtějí. Oni chtějí jednu věc a tím stát dá svatý pokoj a klid. A ať se staví na hlavu, že oni si sami o sebe postarají. Platí řádně daně a tím to končí a jinak na stát šlou. A to oni nemůžou potřebovat. Proto se musí tu střední třídu, tyhle řemesníky a OSVČ zničit. No a na to se hodí nejlépe lockdown. Teď potom řeknou, tak, vy už nemáte žádný peníze, no my vám dáme nepodmíněný příjem. On sice bude tak malý, že z toho nezaplatíte ani byt, no tak se sestěhujte čtyři rodiny dohromady, anebo věžte běh do pastoušky. A další krok bude, že se zruší platba hotovosti a nepohodlným lidem se jedním klikem počítače zablokuje karta a ti lidé budou muset, aby nechci hladem a žízní, být soběstační. A dalším krokem bude, vážení, likvidace venkova. Na venkově mají naplánovaný nový světový řád, že se budou muset rušit maximálně veškeré možnosti zaměstnání, protože oni potřebují vylidnit venkov. Ne protože by tam někoho dávali, oni tam ty baráky nechají ležet ladem, ale proto, že na venkově jsou zahrady, půda. A ti lidé by tu svoji nezávislost. Mohli kompenzovat tím, že by v maximální míře se snažili být potravinově soběstační. Tak jako to bylo za války, hlavně za první světové války, když byl hlad, tak mi moje babička říkala, že všechny volné kousky půdy byly obdělávány a pěstovalo se tam všechno to, čím by si mohli ten hlad zmírnit. A tam se naučili ti lidé taky pěstovat králíky. A další domácí hávěť, což se jim velice hodilo za druhé války, protože ty lidé chovali třeba v Praze králíky na Pavlači nebo, nebo doma bytě. Na, ne, jako, ne jako mazlíčky, jako dneska, ale opravdu je zabíjeli a jedli. Takže tady proto oni další takový postupný krok bude tak maximálně znepříjemňovat život lidem na vesnicích, aby se ti lidé a zvětšovat potom bytový fond měst, aby ty lidi co nejvíce soustředili do velkých aglomerací, které se, které se líp ohlídají, především tím žrádlem. A to je velký stimul. Takže takhle asi jdeme dál. Ještě jednou dobrý večer. Vážený pane Kapale, a zdravím všechny vlastence. Pane Kapale, ono je sice důležité ty léky s látkou Inosin pran, Pranobex brát hned po projevení prvních příznaků, ale když se to začne užívat během nemoci, zabere to také, jen to trvá tak 2-3 dny, než začne nemoc ustupovat. Na polských a běloruských fórech jsem se dočetl, že Poláci či bělorusové berou Neosin stejně jako my paralén. A navíc jej dávají i malým dětem. Michal z Havličkova Brodu. Pane Michale, ještě jednou děkuji za informaci. Jsem rád, že to naši posluchači slyšeli. Tak, jdeme dál. Jenom co se mi to tady. Tak, pan Kapel, jak dlouho může vláda prodlužovat nouzový stav? Není to omezené? Vláda může prodlužovat omezený stav do, do té doby, dokud jim to poslanecká sněmovna dovolí. A protože teďka si to prodloužili, zatím říkají sami, ale musí o tom jednat poslanecká sněmovna. Protože poslanecká sněmovna to prodloužila do 12. ledna s tím, že nouzový stav byl ale vyhlášen do 22. ledna. No a oni si to prodlouží do 22. ledna okamžitě sami. Já se domnívám, že nouzový stav není žádnou legislativou omezen, ale domnívám se zároveň, že to musí poslanecká sněmovna prodloužit, což se stane, protože má, ty tři strany mají většinu. Ano, ČSSD a KSČM, a ti vždycky hlasovali pro prodloužení. Takže například při posledním hlasování teďka nedávno byla proti prodloužení nouzového stavu, jediná SPD, která tvrdila, že nouzový stav vůbec nepomáhá v, k, boji, v boji proti koronaviru, ale naopak pomáhá vládě k tomu, aby si dělala, co chce, a uzavírala zakázky bez výběrových řízení za jakékoliv ceny, bez jakékoliv kontroly. Takže SPD jako jeden, jeden muž hlasovali proti tomu nouzovému stavu. A já ještě k tomu nouzovému stavu dodám jednu věc. Já tomu říkám, víc, že to není nouzový stav, ale že to je klasický výjimečný stav, který může velice rychle sklouznout do staného práva. A pokud by to sklouzlo do staného práva, no tak to by ponom vojáci a policejti večer po ulicích, po těch, kteří nedodržují to zákaz vykázení, mohli střílet. Konečně tak se to dělo za protektorátu po Heidrichovi. A u nás tom v tom, tom stanem právu to tam je taky. A píše paní Ivana k tomu Trumpo, Trumpovi: uh, Koho postaví republikán za čtyři roky, když nebude Trump kandidovat? tá se paní Ivana. Paní Ivano, oni si vyberou, ten Deep State si vybere i z republikánů svého, svého kandidáta. Tak jako tomu bylo před Trumpem. Protože i John Fitzgerald Kennedy byl vybrán Deep Statem, stejně jako jeho protikandidát, takže ono bylo v podstatě jedno, jestli to vyhraje republikán nebo demokrat. Ale byli tady tři v posledních době, co si můžeme pamatovat, prezidenti, kteří se tomu Deep Stateu, který se tomu Deep Stateu postavili. To byl John Fitzgerald Kennedy, ten potom je do Dallasu. Byl to Richard Nixon, proti kterému vypukl Watergate, že už do dalších voleb nekandidoval, no a byl to Donald Trump, který teď bude čelit impeachmentu a ten impeachment je teď důležitý pro ty Pelosiové a tyhle, ty, lety, šílené baby z demokratické, demokratické, tedy socanské, až komunistické a neomarxistické. To je jediná pojistka, ten impeachment, protože jakmile některý prezident je odvolán impeachmentem, už nesmí kandidovat. No a oni by si takhle pojistili Trumpa, že za čtyři roky nebude moci už kandidovat. A už, jak znám v amerických, americkém systému státním neexistují předčasné volby, protože jestliže se znelíbí prezident, tak z funkci, tak také odvolaný impeachmentem a funkci přebírá viceprezident. Proto se vždycky dává z, jedné, z jednoho názorového směru prezident a z druhého názorového směru viceprezident, aby si šli po krku. Takže to nejsou žádná, řekl bych, děl, tým, ale ty po sobě jdou. Tak a že volby mají v rukou ajťáci ze všech zemí, píše ještě Ivana. Paní Ivano, ti ajťáci to jsou jenom nástroje, to jsou ruce, které s těma myšima a s těma počítačima hejbají. Hey, ty skuteční nástroje má ten deep state, ty globalizátoři, ty, kteří jsou skrytí. Ta, jak jim tomu říká globální prediktor, já tomu říkám nový světový řád, bankerské rodiny 13 nej, nejznámějších barkenských rodin, čele s Rothschildem a Rockefellerem, ti mají drátky a těma pohybujou rukama těch ajťáků. Ty ajťáci vykonávají pouze rozkazy. Žádný ajťák by si nikdy nedovolil zmanipulovat volby, pokud by k tomu nedostal rozkaz od někoho velmi, velmi mocného. Tak, Telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Tonda Střední Čechy. Já bych chtěl, nemám dotaz, ale chtěl bych upozornit posluchače Svobodného rádia ohledně PCR testů v nemocnicích. Pan doktor, maminka mi zemřela mm. kvůli tomu, eh, poslali jsme ji do nemocnice, špatně se jí dýchalo a udělali PCR test automaticky, který byl negativní. Mm. Pořád ji dali na pokoj, spaní, která měla koronavirus. Hmm. To zjistil až za týden. Takže mamku znova dali na PCR testy, ale toho druhého testu už se nedočkala, hmm. protože zemřela. Takže eh, druhý den, když ji odvezli na pohřební služba, tak eh, jsme nesměli otevřít rakev. Ano. Takže jsem volal panu doktorovi, říkám, jak je to možné, když jste říkali, že... Pí PCR test prošel, že nebyla, nebyla nemocná, a teď najednou nesmíme otevřít rakev. A on mi pan doktor přímo řekl, že to se nedá nic dělat. PCR testy jsou spolehlivé jenom z 90%, ale na patologii jsem nic takového nepsal, že maminka měla COVID. Mm. Ale přesto patologie vydala doklad o tom, že se nesmí otevírat rakev. Tak jsem jenom chtěl upozornit na to, že aby si lidé dávali pozor, protože ani lékař není schopen zajistit, aby se nedostal pacient mezi nakažený. Tak jsem to napsat na Facebook no a tam jsem se dočet, že, že za 14 dní další pani taky poslala maminku mhm. a taky měla negativní PCR test, ale <laughs> během týdne ji zjistili oboustraný zápal plic. Tak to jsem jenom chtěl říct posluchačům, aby si dávali pozor na to, protože opravdu eh, ani zpráva do dneška nám nepřišla jo? o tom, jakým způsobem umřela. A tak jsme si ji vyžádali a máme problémy ještě dalším vůbec ji pohřbít. Už od října převádíme hrobové místo ne, tady nejsou schopni ani nám umožnit uložit rak, eh, urnu do jo? <t> <t> Je to, hor, to, je se to se hrozný, stojí. ano. Děkuju. No. A upřímnou soustrast. Děkuju, děkuju. Protože, děkuju. Uh, jenom se tam kolik bylo mamince? Mamince bylo 86, hmm, ale byla celkem hmm. pořádku, jenom brala léky na to, že se jí špatně dýchalo. Děkuju, ano, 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 Mamince, tak co by jsme tady si počali, tak jsme jí přemluvili, ona hmm. nechtěla ani do nemocnice, jo? Hmm. ale jsme jí přemluvili, tak nakonec souhlasila, no a tak byla na izolaci první tři dny, tam ji udělali PCR test, ten dopad v pořádku, že jo, jako negativně, a tak dali na pokoj na internu a na interně byla paní, která údajně e, byla zdravá, ale ten den, kdy chtěla jít domů, po té dnu tam leželi spolu, tak jí, e, se udělalo špatně, no a udělali jí test a zjistili, že je teda pozitivní. E, pozitivní. Mm -hmm. no a na základě toho moji maminku zase převezli do izolace, ale už ji nestihli udělat druhý test, mm -mm. protože ta ráno ve čtyři hodiny umřela. Jinak, já vám to... můžu říct, co mi říkal lékař, že to je lékař, který dělal v nemocnici, už je v důchodu, dělal ano. teda ještě dlouho po důchodu, ale už je ve věku, kdy už to musel nechat a chtěl si nechat udělat takzvanou elektivní péči. To znamená, že chodí ke svým známým kolegům, kteří ještě slouží, aby mu ho prohlídli od vlasů po palce u nohy, jestli je v pořádku. A oni mu, ty jeho kamarádi, říkali, hele, jestli nechceš dostat koronáč, tak nechoď do špitálu. No, asi tak nějak to je, no. Takže tam já, to nejde, no. Já mám taky problémy, já, já jsem chtěl zubařit eh, před Vánoci a já jsem se tam nedostal vůbec nikde, hmm. <laughs> protože ta paní zubařka, která mě ošetřuje, ta je dlouhodobě nemocná uh, uh, a ostatní, uh, buď tam jsou zubaři, nebo, nebo neberou úša. Takže Je to hrozně, ano. Je to je to, je to, je to je to dobrý. Není, není, Takže není. moc děkuju. A říkám, aby si lidé dali pozor, kdyby náhodou museli do nemocnice, protože doktor jim to nezajistí. Ano, to ano, ano, ano. Děkuji tak, za informaci. To, Pozdravuji všechny ve svobodném rádiu a posluchače, držím palce a hodně zdraví přeju všem. Mám taky hodně zdraví. Českou dobrou noc. Dobrou noc. Tak to je přesně to, co jsme se tady bavili: že, jak vidíte, ani doktor nezajistí, aby nebyl ten zemřelý člověk označen za zemřelý s COVIDem. To je přesně proto, aby těch mrtvých bylo co nejvíc aby mohli držet národ na úzdě. Ne český národ, všechny. Protože to, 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 co se děje na celém světě, je to celosvětový trend držet národy, co nejvíce zotročen. Je to, a ještě navíc mají ty nemocnice, když jsou označení pacienti nekovidoví jako covidoví na jíbkách, tak mají daleko mnohem, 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 vyšší peníze. A peníze dneska vládnou světem, takže je to celkem... Jasné, tak podíváme se na další sms -ku. Dobrý večer. V Německu polovina zdravotníků odmítá vakcínu. Byl článek a seznamu Jitka východní Čechy. Máte pravdu, tam se dokonce rozčiloval minister zdravotnictví, že počítal, že jinak ten článek byl přejat z německého fokusu a pan minister zdravotnictví v Německu, Sir Jens, nebo jak se jmenuje, Rozčiloval, že počítal, že mezi zdravotníky bude stoprocentní pro očkovanost, a Hele polovina toho nechce, právě protože vědí, o co se jedná. Mimochodem, i v Německu se očkuje Pfizerem, protože firma BioNTech je německá firma a fúzovala právě s tím, s tím Pfizerem. No a to není všechno. Ve Spojených státech mají tentýž problém, tam se jim zdravotníci taky nechtějí, a víc, víc jak polovina se jich nechce očkovat tím vakcínou, ale prý to většina jsou pracovníci hispánského původu, tedy zdravotníci hispánského původu. Tam uváděli, nicméně podle toho, více jak polovina se nechce očkovat, že by v Rováhlu ve Spojených státech byla víc jak polovina lékařského a zdravotního personálu v Hispánci, to se mi taky nezdá. No a ono to, oni ty zdravotníci se nechtěli očkovat ani v Norsku a dokonce i ve Francii. Takže ti zdravotníci moc dobře vědí, aspoň ti, kteří chtějí vědět, a proto se očkovat nechtějí. No a teď je největší sranda v tom, že pan z ministr zdravotnictví německý má velký problém. Protože totiž, kdyby všechny vyhodil, jak se to běžně děje, když někdo v nějaké jiné firmě, ne ve zdravotnictví, ale ten majitel řekne, a budete umět dělat jenom vy, kteří budete negativně testovaní, anebo vy, kteří budete vakcinovaní, a ten, kdo se nedechá vakcinovat nebo otestovat, tak ten tady nemá co dělat a vyhodím to, protože vyhodím ho, protože venku čeká pět dalších tak u toho zdravotnictví to tak není. Oni kdyby tu polovinu zdravotníků vyhodili, tak se jim zdravotní systém zhroutí. Ale víte, co je největší legrace? Proč se nezakázalo pendlerům? Velké procento těch pendlerů jsou zdravotníci, kteří jezdí z Česka do Německa. A kdyby oni nebyli, tak ty příhraniční okresní, teda ty příhraniční oblasti, ty nemocnice a ty zdravotní zařízení, tak nebudou mít dostatek personálu a budou muset zavírat. Tak proto je nechali jezdit. Ale, co jsem slyšel minulý týden, od té doby se o tom nehovořilo, tak ty pendleři musí být nejméně 10 dní, 10 dní starý negativní test. A já jsem si říkal, to je taky taková kravina. Jestli ten test si udělám, jeden den v jednu hodinu a za půl hodiny jedu MHD domů a je tam nějaký, kdo má, kdo je silně, silně nakažlivý, před, těsně před vypuknutím jsou ti lidi nevinný. Tři dny eh, před vypuknutím té nemoci, objevením se těch příznaků, tak jsou ty lidé nejvíce virulentní. Takže za hodinu po tom, co jsem si v ka do kapsy stačil negativní test, už můžu být nakažený. Takže tyhle ty testy jsou v podstatě jenom orientační, nehledě na to, že nejsou stoprocentní, žádné nestoprocentní by to bylo pouze s odběru z krve, ale i tak, jestliže mi odeberou krev a já potom od té, z té ordinace odcházím a přejdu při okolo kovidáků, kteří to ani nevědí, i přes roušky mě nakazí, protože tam je takový nával těch nemocnicích, tak za Půl hodiny po, po tom, co jsem získal negativní osvědčení, už můžu být pozitivní. Takže ty negativní osvědčení jsou v podstatě na nic. Tak, můj... vážení přátelé, já jsem se tady rozpovídal, omlouvám se těm, na které se nedostalo. Máme 21. hodinu, takže náš pořad utekl jako voda, jako vždycky, takže já se s vámi loučím a... Přeju vám hlavně, abyste byli zdraví, abyste to nechytili, abyste byli rozumní a nemysleli si, že je to jenom rýmička, není to rýmička, a abyste se nenechali zblbnout těmi vládními nařízeními. A pokud vám to hm, možnosti umožní, a když je hezky, tak jít ven. Tak to je asi všechno. Já se s vámi učím ze studia Beta a přeji vám příjemný další poslech a potom už dobrou noc.